Já jsem Marty a další starý video a tentokrát o nákupu PlayStationu 3 přes Facebook. Bylo to takový trochu dobrodružství, vůbec se nevěděl do čeho jdu, takže se na to video zase spolu podíváme. Než ho spustím, samozřejmě dejte mi odběr, dejte like, komentujte, podpoříte tím můj kanál a za podporu budu hrozně moc vděčný, takže se pojďme podívat na to video. Proběhlo to asi následově, vymínili jsme si pár zpráv, já jsem mu napsal, že tam můžu být někdy k večeru, pán napsal, že není problém, poslal mi adresu k němu domů, což je tady trošičku nezvyklý, protože plno lidí se chce tady setkávat buď na policejní stanici, nebo na veřejných místech, na parkovištích a takhle. Vyrazil jsem tam tedy, trávil jsem v odpoledním trafiku hodinu a půl, dorazil jsem k pánovi, pán mi pozval dovnitř, měl obrovskýho psa, který na mě celou dobu štěkal. Pán měl PlayStation 3, napsal, že je jako nový, samozřejmě jsem ho koupil, ležel nějakou dobu v garáži, takže má pár šrámů na sobě. Důležitý teda pro mě bylo, že měl k tomu příslušenství. Pán se stěhuje zpátky do Indie, už to nepotřebuje, takže mi to prodal za $100. Ovladač tedy je pěkně zaprášený, kabel to ovladači, ne, není to kabelko ovladači, je to kamerka ovladač Move. Takže mám hroznou radost, že jsem ovladač Move a kamerku PlayStation 3 sehnal. Měl tam hromadu her, Call of Duty Black Ops 2, loose disk zase Diablo, Skate 3, ale hvězda celého nákupu a to je Ratchet & Clank. Trilogie, velice cenný kus. Grand Theft Auto 4, můj nejméně oblíbený díl. Just Dance 3, Medieval Moves, Game of Thrones, nikdy jsem ji nehrál, ani jsem netušil, že ta hra existuje. Payday, Sport Champion, no, Move a Assassin's Creed 3. Z nákupu mám radost, pokud se vám moje video líbí, dejte mi prosím like, pište komenty, co vás zajímá, subscribe, zvonec nakonec, radujte se z maličkostí a uvidíme se v příštím videu.